Krásné ráno. Je něco po 8:45 a Natálka právě došla za námi, že? Co se stává pozdě? Dlouho spala, Žikula. Takže možná to nebyla náhoda. Sice 9:30 včera bylo lepší, ale jako o 8:45. Jinak tady pán je značně na facku, když bych to měla říct takhle. Je nějaký hladový, jestli to nebude ten první sprut. Spurt. Sprut. Jasně. Dobře. Chápem se. Asi ještě spím, protože jsme stávali v noci třikrát. A jak si nejsem na to zvyklá od něho, takže bych trošku spala. Že? A víš, kdo dneska dojede, Natálko? Dneska dojede Kuba. Jo, dojede teta a Matýsek. A Kubík a strýc, ano. No, dneska bude mít návštěvu. Ty jsi hodná holka. To je fakt sen. A co chceš? Obej pata. Zuby pastu? Držíš? Držíš? No? A pořádně čistí. Já tady sedím u MOL.cz, protože jsem tam chtěla ještě Adošovi objednat tričko Tommy Hilfiger. Protože on je prostě na Hilfigera úplně ujetý. A našla jsem tam úplně luxusní krásné tepláčky. A co je taky super, tak tady pokladnu. A za ty peníze úplně super. Je právě slevněná asi z 800. Takže jsem přemýšlela, že tu kafonskou potom vrátíme. Potom Natálce vánoční tričko a Šimonkovi povlečení do postýlky, to je krásné. No a chtěla jsem vám právě ukázat, nevím, jestli jsem klikla, že MOL.cz nabízí placení přes MOLPay. Normálně si tam, tady dáme osobní odběr, normálně si tam zaregistrujete, je to zdarma. MOLPay.cz, já to tady mám i nahoře. molpay.cz. A tahle služba nabízí to, že vlastně můžete zaplatit zboží až 14 dní po, teď mají teda po Vánocích, a pokud jste členem klubu pro děti na MOL.cz, tak dokonce až 30 dní. A teď tady máte zaplatím až po Vánocích. Takže zaplatíme až po Vánocích. Je to teda na partnerských, tam služba MOLPay je na partnerských e-shopech. Je tam třeba i Vivantis, je tam Lifehide třeba a podobně. Já vám když tak dám do popisku videa všechno. A navíc můžete získat 100 korun na první nákup. Já vám dám link dolů do popisku videa. A když přes to nakoupíte, tak získáte 100 korun na první nákup, což je super. A teď mi dojde SMS-ka. Připravte si telefon, moment. Tak, hotovo, odešlete objednávku. Odeslat objednávku a do Vánoc budeme mít dárky. Děkujeme za váš nákup, vaše objednávka se nyní vyřizuje. Já jsem právě nahrála teda vlogmas 18, protože 17 jsem vydala před chvílí. Včera jsem úplně nějak jako vypustila, že bych měla vydat video. Já jsem ho rychle zestříhala, ale nějak jsem ho prostě zapomněla dát na YouTube. Takže tady je 18 a nastavila jsem to teda na dnešek, ale až na 17 hodin, to tady teda napsané není. No a půjdu teda zatopit a vařit. Je 11 hodin, takže nám to akorát vyjde, protože mám naložené maso a bude to šup šup. Jsem zatopila a musím jít dát oprát hlavně zavinovačku a mám tam ještě prádlo děcek.
protože Šimone má je poprvé včera ublinko. Úplně, když nepočítám teda to, že ublinkával v nemocnici, protože tam mu neseděl ten Nutrilon. A dneska fakt, vlastně včera poprvé ublinkl a samozřejmě jsem to neměla plínku, protože jak neblinká, tak na to nejsem vůbec zvyklá. Takže to musím oprat a operu zrovna i ty nové overaly a mám tam prádlo, že jo, Natálčino. A operem i pyžamu. A předevčera jsem vám vlastně točila, že jsem večer nakládala ještě maso, takže to máme 2 dny naležené, to bude dobrotka. A vlastně to jenom hodím na pánvičku, podusím a udělám brambory. Já jsem z ní pořád hotová, jak je úplně udělala z toho, že můžu vyskládat myčku. Když skládám myčku? Spívá Gaga. Spívá Gaga, ano. A co ty děláš? Gaga dělá pika. Jo? Tak máme to jakýsi bordel. Ne? Ne? Dobře. To je prostě skvělý, že to tam ona háže a stejně to musí člověk jako opravit, ale tak. Co máma za to? Ano, máma vezme nože. Přesně tak. Šikovná holka. Maso se teda dusí a já jdu rychle tady udělat brambory uškrábat, protože Šimonek za chvilku bude chtít papat, tak ať to dám vařit. Došel nějaký balíček a já vůbec nevím, co to je. Děti 95 gabuš. Takže můj Instagram. Tak hezky, že to nechci roztrhat. Ježiš, to je nádhera. Co to je, jestli si... To je krása. Přeji vám za Natálkou ty nejkouzelnější Vánoce a vše nej v roce 2020. Za nutrící naděžda. Takže to je Hami. A Natálka? Co tam máme? Ježiš, to je dokonalý. A to je boží, to je magnet. Ježiš, já jsem asi na měko. No jo, hormonik, ale to je fakt boží. No a ještě se podíváme, co je tady, ale k tomu budu potřebovat ještě druhou ruku. Jakože tohle? To asi ještě zabalím teda pod stromeček na tálce. Natálka a 4roční období. Na ty ty si jich dobře všímá. Ježiš, to je boží. Moc děkujem. To je fakt krása. Boží, fakt jako... Já jsem úplně hotová. Moc děkujem, prostě Hami je nejlepší, já to říkám pořád. A co máme dobrýho? Babuji. Máš brambory. My jsme všichni napapali a já jsem tady tak sedla se Šimonkem a přichází na mě nějaká únava, úplně bych šla spát, ale Natálka už po obědě spávat nechodí. Ano, je tam, no tak podej. A protože ona potom chodí spát v 10, v 11 a to prostě nejde. Takže nejde spát odpoledne, no. A ona stejně chodila spát až kolem druhé a kolikrát stávala prostě ve 4 a to prostě... Takže bez spánku, takže má i máma smůlu. A jediný, kdo může spát, je tady Šimonek, no. A nějak jemu, asi si půjdu vařit kafe a mohla bych se konečně i učesat, že? Taková super věc, abyste měli kafe pořád teplé. Tak jak nám krásně kam nahřejí, tak vlastně kafe bude mít vždycky teplé, že? Co tam je? Pivo. Pivo? Taky pivo. To je šampus. Šampus? Pivo. Pivo, všechno je pivo, jasně. A jestli čteš, co koupíme? Já mám tak super pomocnici. Co to děláš, Natálko? Umýváš. A pořádně? No. No ale umývej.
Ať to stihneme do večera. My jsme teda umyli tu zem, nebo spíš já, že jo? Šíma spinka. A já se jdu vypít teda teplý kafe. Fakt, a i hrnek je teplý. A ještě vlastně tam mám prádlo. Tady je prádlo pověsit. A já na něho zapomněla, ještě, že se tady takhle natáčím, že to vidím. Takže dopiju kafe a půjdu ještě pověsit prádlo. Bylo, ty tak tančíš. Mama. A. Au. Mamka nějaká sklouzavka. Mamka nějaká sklouzavka. Na moje nohy. Tvoje sklouzí, no moje noha. Au! Zase mám pomocnici, Natálka mi podává díky, kalhotky a tak mi podává a já věším. Ach jo, Natálka, doufám, že ti to vydrží. Díky, punčovky, no. Nás. Co tam hledáš? Halo, táto, ty vyhlížíš tátu? Táta dojede až tak za půl hodinky, miláčku. Kuba taky dojede za chvilku až. Já jsem měla v lednici ještě takové jako ušijeté trošku banány, takže jsem je nakrájela. Samozřejmě, banáno, samozřejmě tady mě princezna ujídá. A udělám banánky v čokoládě, banánky v piškotu a v čokoládě. Mám tady prostě jenom takovou trošku, takže aby se jako chuťovky. Okurek? Okurek máš, miláčku, v obyváku. Nebudem krájet, na, tady máš banán. Já jsem si tady došla jako pro párátka. A ta potvora mi to jí z té misky. No ale nic nezbyde. Na tu. Nic nezbyde na to. Na tu čokoládu bez piškoty. Koupíme potom banán ještě. Ne. No ale mamka to chce použít na piškoty bez piškoty s čokoládou. Ne. Ne. Banán, super, no tak asi máme smůlu. Asi se ty piškoty nemusela rozdělávat. Babo. Babo. Naštěstí nepohrdla piškotem. Máš piškot? Pich, no ano, tady krásně děláme pich. A Natálka papá piškoty. To pojď za mnou. Piškot? No pojď za mnou. A pusinku. Pich. To je buga. A to je buga, ano. Aha, dej je pusu. Ještě jsme to vytřeli. Stačí, počkej, já si jdu přestat. Hej, Egego, vydrž. Vydrž, Egego. Vydrž, hej, pozdě. Tak jsem to teda napíchala, za chvilku dojde Barča, takže to v čokoládě pomáčím až potom, no a bude hotovo. Kamelovou barvu. Opatrně, jo? Ty jdeš spinkat, Kubi. Děláš hají? Hají? Tam? Děláš hají? Mimi? A tam nám divoší. Divoší, ano, divočí. No Natálka nespala, tak zase z něj odpadne třeba v 6. Kubi, malá udělej. Malá. Tady.
Nezájem. Za mnou, že? Jdeš za mamkou. Ale však umíš vylézt, pojď. A Natálka to má na háku. Taky byl Kuba takový. No, Kuba byl taky takové miminko, že? Jo. No. Kuba. A já mám takový. Co máš velké? Tohle. Nohu. Nohu. To potřebujeme vědět. Dívej. A i ruku. Kuby, uděláme blik? Dívej, to vždycky Natálce tady svítí v noci. Uděláme. Yeah. Dobrý den, čau. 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 Tak běž ty, Elzo. Já si právě dělám vodní lázeň. A tady si dám čokoládu a taková finta trochu sádla a obalím to v tom a je to mega dobré právě, že to sádlo tam přidá takový úplně, no prostě je to skvělý, taková vychytávka pro vás. Tak hotovo, teď to necháme stuhnout a zítra bude mít dobrotu a Natálka už uklízí hračky, teda měla by uklízet hračky. Uklízíš? Co to máš? Tak to tam nalep zpátky, babo. Ty máš uklízet. Natálka už papá mlíčko, takže my se s váma rozloučíme. Mějte se hezké, se dívám, jaká jsou olezla. Mám dokonce nějaký bordel. Doufám, že se vám video líbilo a zítra teda natáčet nebudu, takže se uvidíme až v sobotu. Ahoj.